tuhle písničku nesnáším. Pití je tady drahý. Proč sem vůbec chodím? Protože jsem tě sem donesl. Jo, já vím. Vždyť jsem mozek. A já jsem tělo. Ach, jo, to vím taky. Hele, hele, když je řeč o tělech, mrkej tam na to. Rychle, sexy póza. Takhle si to chtěl? Bylo to v pořádku? Bylo to dobrý. Dobře si to udělal. To je fuk, stejně nebyla můj typ. Už nedrž tu pózu. Dobrá práce. Díky. A co chceš dělat teď? Chci tady jen tak sedět a být v depresi. Nechceš si zatancovat? Ne, to ti nejde. Nechceš si zahrát kulečník? Ne, to ti taky nejde. No tak, nebuď smutný. Co třeba tohle? Dívej na tohle. To je docela dobrý, ne? Líbí se ti to? Takže zavíráme! Beru poslední objednávky, jinak dopijte, co máte před sebou a už kurva vypadněte! Asi už bychom měli jít. Ne, ještě jednu. Tak jo. A kdo tě učil chodit? Nebývalo to takhle těžký. Už to skoro mám. Ukáž, pomůžu ti. Dobře, dobře, konečně se někam dostáváme. Počkat, proč jsme zastavili? No tak, pojď už domů. Spánek. Ne, musíme domů. Mozku, musíme domů. Vážně musíme jít domů, mozku. Mozku, mozku, mozku. Nazdár. A je. Co dělá to hovno v tvých gatích? Dobrý večír, pánové. Kdo ho tam pustil? Není to moje chyba, já ho nezval. Tohle je taková ostuda. Můžu se zeptat, pozval jsem ještě pár kámošů, měli by tu být každou. To je zlý, musíme jít. Tohle nezvládnu, tohle je naše nové dno. Ne, moje chyba to není, bejt pomím, tak už jsem s váma dávno. Teď budete mít dostatek času se seznámit, čeká nás dlouhá cesta domů. Počkej, ty chceš řídit? To není moc dobrý nápad. Jo, člověče, radši bys měl poslechnout své hovno. Já tě neslyším, já jsem pořád v deprasi. Tohle nezvládnu, tohle nezvládnu. To víš, že osím tě, opilý to umíš mnohem líp. Ne, to nezvládnu, to nezvládnu, nedělej to. Ale zkusí to. Tohle je špatný nápad. Buď v klidu a vem to, já si zatím trochu dáchnu. To byl ale zvláštní sen. Počkat, my řídíme. A co to hovno v tvých gatích? Hej, jsi v pohodě? Halo. Jsem v pohodě, díky. Ne ty, tělo. Moje tělo. Aha, tak to je mrtvý. Počkej, jestli je mrtvý, tak jsem na řadě já, sakra. No nic, zdá se, že letím poznat své nebeské tělo, takže hurá za ním. Uí. Zdá se, že jsem tu zůstal jenom já. Inu, přátelé, myslím, že z toho plyne poučení o alkoholu za volantem. A vypadá to, že moji přátelé dorazili. Díky za vaši pozornost, Bobkák se s vámi loučí. Naviděnou příště.